Dobrou snídaní začíná den. U nás v Klogalery tomu není jinak. Několik let na stejné adrese nám přineslo mnoho zákazníků, s kterými jsme se spřátelili. Liší se různými profesemi a zájmy, ale spojuje je láska k hodinám a hodinkám. A kde vám je představit lépe než u snídaní? Do kanceláře Klogalery vede opravdu mnoho schodů. Možná mnohem víc jich musel překonat náš dnešní host. Vyrůstat v prostředí obklopeném umělci totiž není žádná legrace. Malíř, básník a muzikant, jehož největší životní vášní jsou bubny. Možná právě rytmus jej přivedl do Klogalery, Kdy si zakoupil jedny z upravených kapesních hodinek. Miloš Vacík. Říkám, tady bude trochu ticha. Protože jsem si taky vzal vlastně podobný hodinky. Já to viděl, to víte, že se koukám na. A právě tím, že jsou předělaný vlastně z těch kapesí, tak to bývá hlasitější než třeba. Ale vy máte teda úplně Tohle jsou ty klasický kapesní hodinky. Prosím tě, Miloši, jak ty jsi se dostal vlastně k hudbě? Můj tatínek byl takový té klasické školy ještě, prostě prvorepublikový, a hrál na housle. A on měl touhu, aby malý Milošek byl virtuózní houslista. Takže už ve 4 letech mě vzal na housle. A chodili jsme sem na Václavské náměstí, když jsme z Ořechovky, tak jsme jezdili vždycky jako tramvají na Václavské náměstí do housliček. Ale to moc dobře nedopadlo, protože jsem hrozně živý dítě. Prostě, jako chtěl jsem sportovat a opravdu říkali se jak pytel blech nebo zvedích ocáčků. Nevydržel jsem vůbec sedět a nic. Takže to dopadlo tak, že ten pan učitel vlastně mě jako atakoval, dal mi facku. Protože jsem prostě fakt asi už strašně štval, já si vlastně nedivím. No a to tatínek se popudil a už jsme tam nikdy nešli, byl jsem tam prostě asi půl roku jsem tam chodil. A potom v první třídě jsem šel do klasické jakoby hudebky a tam jsme měli nauku a paní učitelka napsala, na to byly různý nástroje, který bychom měli si vybrat. No a já jsem si z nich nic nevybral. A chtěl jsem, a vůbec nevím, co mi to napadlo, ještě s jedním kamarádem a řekli jsme, že chcem bubny. A to jí trošku vyděsilo, to bylo operní pivky nějaká. Taky vyběhla a za chvilku přišla, že teda jako to nejde a že musíme absolvovat nějaký jiný nástroj předtím. Takže já jsem protrpěl 3 roky zobcové flétny, kterou jsem teda absolvoval, takže umím hrát na flétnu, ale díky tomu. A potom hned, jak to šlo, jsem šel znova prostě to zkusit a chodil jsem do Radimky na Perouše, do Břevnova. Tam byl úžasný můj první profesor na bicí Ivan Novinák, legendární bubení, jazz barok, quintet a swingář, takový opravdu. A k tomu jsem teda chodil, takže někdy od 11 letech vlastně jsem se dostal jakoby k bicím. A ta muzika, jako díky teda rodičům, byla kolem mě pořád, byla to paní Hegerová a různá prostě symfonická muzika. Aha. Takhle pomaličku jsem se tím sám. To je, co se týká teda hudby, ale myslím, že ostatní to taky vědí, protože já samozřejmě jsem to také tušil, ty se věnuješ výtvarnému umění a docela, řekl bych, dlouhou část života. A no vlastně od malička, protože já, to šlo vlastně spolu sport, já jsem miloval fotbal, hrál jsem v závodě fotbal, potom tenis, ale u toho jsem chodil na výtvarku, na Petřiny a u toho jsem teda chodil na bicí, do hudebky. To byly takové 3 aktivity, které vlastně provázely celé dětství. Ale kreslil jsem, co si pamatuju. Byl jsem hodně ovlivněný filmem Cesta do pravěku. Což jsem potom až mnohem později zjistil, že vlastně všechny filmy, které mě opravdu ovlivnily a zasáhly mě, že byly od jednoho jediného autora, a to byl právě ten Karel Zeman. Ale vím, že Cesta do pravěku mě spustila takový to, že jsem pořád kreslil brontosaury.
A fotbal zase mě spustil, protože jsem pořád kreslil fotbalisty. A když už jsem potom četl, tak jsem měl knížky Vinetu a tady ty oči Shurhent a ten zase ilustroval potom Zdeněk Burian. Takže já jsem pořád kreslil Indiány. Takže vlastně to kreslení, hudba a ten sport teda do určitý doby byly taková součást života. To je úplně krásné, že jsi zmínil ty filmy a tyhle typy ilustrací, protože ty, dá se říct, že pořád fungují, pořád lákají nový diváky, nový vlastně zájemce, třeba ty knihy, kde ty ilustrace znovu se používají. A je to úžasně vymyšlené, protože tehdy se to bralo, že to je takový futuristický, dneska je to takový ten pseudofuturismus, který se někdy říká, že jo, třeba steampunk, nebo že to jakoby jde někam do toho průmyslu a nějak se tam inspiruje zase ta mladá generace. A to je bomba. A dneska se to i hodně do různých koláží dostává a zase se to recykluje, tak to je super takhle zmínit. A s tím určitě souvisí i to, když jsi pracoval s těma knížkama a vydal jsi se s nima určitě denně, tak si na něco pomyslel a věnoval ses vlastně i próze a četl jsem někde, že i básním. Ano, ono to je tak, že vlastně já jsem měl hodně čet, opravdu hodně čet, týkal jsem takových světů svých a můj tatínek vlastně, jmenuje se stejně Miloš Vacík, je básník, nebo byl básník srdcem. On byl novinář také, ale po 68. už nesměl pracovat, takže vlastně byl doma a tam vlastně dělal literárního kritika, dělal křížovky za 100 korun, tím se taky jako živil, nebo snažil se živit, tak nesměl pracovat. A nepsal verše, ale do šuplíku, protože nemohl tušit, že si to někdy vyjde. Takže mě vlastně ty verše tatínka provázely celý život. A ty verše jsou velice silný. A dá se říct, že mě taky dost ovlivnili. A tatínek se znal s panem Seifertem, s panem Hrubínem. No prostě opravdu u nás vlastně se, což mi taky došlo až později, se opravdu jako scházeli zajímaví lidi, taky dělal v chore Bohemice, takže u nás třeba jsme obrovský byt, takový prvorepublikový, kde jsem jezdil na koloběžce, jak byl velký, takže tam třeba byly večery, tam bylo třeba 30 lidí, jo, a všichni kouřili, že jo, tehdy, a byl to takový jako, takový, dalo by se říct, bohémský život, jo, ale byl poklidný, nebyly to nějaký piatiky, to vůbec ne. Ale pamatuju si na to a tatínek, měli jsme právě třeba Františka Hrubína, maminka mi to četla, takže já umím některé ty básničky nazpamět a vím, že tam ještě bylo i věnování od pana Hrubína. Takže ta poezie byla zase taková, ale přirozená součást, že mi to nepřišlo jako něco, co by bylo jakoby bokem třeba toho, co jsem četl, Indiánky, nebo to bylo taková přirozená součást. Nicméně v to určitě vyústilo, že si pustil do světa takové svoje literární dítě. Ano, já jsem si vždycky taky psal, jo? Je to pravda, i tím, a možná je to i tím, jak jsem miloval a miluju komiks, tak tam vlastně se snoubí obrázky s textem. No. A v určitou dobu jsem vlastně napsal tu knížku Pod hvězdami a jsou to věci, které jsem v sobě nosil dlouho, ale kde se vzali, to vůbec vlastně nevím. Podtitul té knížky je Povídky z pouště a moře. A je pravda, že díky muzice se mi podařilo cestovat. A třeba moje milovaná knížka Egyptian Sinuhet, to je z toho starého Egypta, tak nevím, jestli to je tím, ale vždycky jsem měl touhu se podívat do určitých prostě zemí, které se mi povedly. A to všechno, co jsem sbíral za ty roky, za ta léta, najednou vybuchlo vlastně v takový určitý silný období. Kteří lidé říkají, že jsou to vlastně trošku takový verše v próze. A také je pravda, že tatínek odešel v roce 99, ale tu jeho blízkost jsem přitom cítil velice jako silně. Je krásný. My jsme se vlastně na to dnešní setkání takhle speciálně vybavili. Myslím, že nastala ta chvíle a my jsme vám prozradili proč. Myslíte si, že kapesní hodinky už jsou dávno z módy? A co si je vzít na ruku? Proč ne? Vždyť je tak nosili už naši předkové. Vkládali je do kožených pouzder nebo je doplňovali řemínky. Umíme to i my v Clock Gallery. Díky ocelovému pouzdru z průhledy můžete mistrovství našich předků obdivovat opravdu zblízka.
Proč tě zrovna zaujali? Já už dlouhé roky mám rád hodinky. Mě to fascinuje, je spousta věcí, které mě fascinují, ale hodinky, a zase nevím proč, kde se to stalo, ale je to vlastně druh umění, jo, který je obdivuhodný v tom, že jak je to malé, a vlastně muž, já teda jsem bral hodně zemí, kde se muži zdobí, různý korálky, takový ty etnický, prostě nevím, Afričani, Brazilci nosí korály a tak dále. U nás se muži tolik nezdobí, takže jeden z mála šperků vlastně jsou ty hodinky. Takže tvar, barva, ciferník a tak dále, prostě je to celý koktejl toho, co mě na těch hodinkách baví. A mé první hodinky byly primky od tatínka. Tímhle určitě může začít spousta mužů v této republice, si myslím, že takhle vlastně přišli k hodinkám. Takže já jsem, ano, za vysvědčení dostal první primky od tatínka a nosil jsem vlastně hodinky od té první třídy. Jo? Prostě jsem zvyklý je mít na ruce ty hodinky. No a pak přišlo období, jsem říkal, hele, to jsou hezké hodinky a tak dále a tak dále. Začal jsem sbírat primky, potom po tatínkovi jsem nechal repasovat primky, takže mám samozřejmě ty tatínkovy hodinky. No a už to vlastně začalo a dlouhou dobu sbírám teda primky, takže mám sbírku primek, ale nejenom, prostě obdivu staré hodinky. Tady právě po tatínkovi jsem zdědil hodinky po jeho tatínkovi, takže po dědečkovi, který dlouhý roky nešli. Je tam sluníčko, já mám taky sluneční orchestr, takže to je takový provázaný, který jste mi tady ve vaší galerii spravili, takže jsem rád. Takže jsem rád, že... No a jsou to vlastně nádherné kapesní hodinky. Tak dneska už to byť vestičky mám rád, nenosím, ale tyhle hodinky mě zaujaly opravdu, já nevím, myslím, že ty jsi tady byl, že hned jsem jakoby po nich vlastně nějakým způsobem hned zbudili mu zájem. Jednak jsou nesmírně čistý, jo, jako ten design. Líbí se mi ty ručičky, líbí se mi ta vteřinovka, to kolečko na vteřin, asi se to možná jmenuje jinak, jo, nejsem úplně odborný na té vteřinovce. A korunka, no prostě ty hodinky mě zaujaly, jak jsou čišťonky, nikde tam není nic napsaný. Tak jsem po nich zatoužil a velice rád jsem vás vlastně podpořil. A dokonce jsem se dozvěděl, že co jsou vlastně vaše hodinky. Tak to je, pro mě to z nich dělá vlastně unikátní takový jako originál, který jsem si přál. Velice často je nosím a budí pozornost. No. Tak to máme velkou Vy jste o těch hodinkách slyšeli a jsou to vlastně uvnitř, je takový strojek, jako je třeba tady v těch kapesních hodinkách. Takže přesně takovéhle kapesní hodinky se daly pak na ruce použít. Já jsem si teď vybavil jednu zajímavost, protože jsem před pár dny tady byl na jedné akci, kterou si pořádal, a ty si ty hodinky odkládal, aby si mohl bubnovat. A to se mi moc zalíbilo, tenhle detail, aby si hodinkám neublížil, protože ono jim to úplně neprospívá, když by se s hodinkami třeba bubnovalo, nebo si dělali nějaké takové pohyby, hodně, kdyby se vystavili třeba otřesů. A to mě zaujalo, ale spíš bychom měli povědět, kde jsem to byl, co si otvíral, co si zahajoval. Tak já kromě toho, že vlastně dělám muziku, tak vlastně opravdu od malička se věnuju výtvarné práci. Já jsem dokonce nestudoval konzervatoř, ale studoval jsem výtvarnou školu, takzvanou holárku. A od té doby vlastně ta výtvarná práce, obrázky byly velice úzce spjaté i s tou hudbou, co jsem dělal. Já jsem dělal autorské, kromě toho, že jsem hostoval všude možně, od popu až po jazz a vlastně i symfonickou hudbu, tak jsem vždycky se věnoval svým autorským projektům. Šum svistu, sluneční orchestr, tam orchestra, tam batukáda. A to všechno byly projekty, které šly v ruku v ruce s nějakým výtvarným projevem. Jo? Ať už to byly kostýmy, nebo podoba desek, nebo ze šum svistu jsme si ještě v té první fázi malovali obličeje, hodně jsme střídali kostýmy, bylo to hodně výtvarné. A já jsem vlastně v divadle Kalich měl vernisáž, obrazů a kreseb, a také v roce 2019 jsem začal dělat se sklem, takže tam vystavuji i svoje skleněné vázy, skleněné objekty a sundoval jsem si hodinky, protože já si na svých vernisážích taky hned sám zahajuji, zabubnuji. Do to první adventní neděle, tak jsem to nechal na takovou jako klidnou, spíš meditativní jako hudbu. Ale stejně... To bylo moc hezký a hezky to doprovázelo obrazy a ty barvy, co tam mohli lidi vidět. A dokdy vlastně výstava bude? Bude do konce ledna, je tam vlastně 2 měsíce.
A buď je to divadlo, tak je tam krásná galerie, takže všechny, kdo by měli zájem, srdečně zvu se podívat do divadla Kalich, kde to spojit s divadlem a potom tam je taky výstava obrazů. A kdo by si chtěl ještě rozšířit ten věm právě o tu hudbu, tak má možnost ještě stihnout nějaký koncert třeba letos nebo na začátku příštího roku? Ano, já nejvíc hraju se svým bubeníckým tělesem tam batukáda, což jsou bubeníci, jsme inspirovaní v Brazílii, kde jsem několikrát byl, taky na mých obrazech je to vidět, ty džungle, tukaní, pralesy. Takže my budeme s tamtamem letos hrát na Silvestra, až na Silvestra, bude to v Ambiente Brasileiro, to jsou takové restaurace s brazilským jídlem, tak tam určitě. A taky my každý rok s tamtamem hrajeme vlastně koledu, kterou pojmu tak, nechci to znevážit, já koledy miluji právě z Doktory Bohemiky, ale vlastně udělám speciální aranžmá bubny a koleda. Jo? Takže je to vlastně jako takový mix netradiční. Takže to se taky chystáme, takže kdo bude... Musím říct, že si mě hned budu sledovat. No, bude to vždycky na Vánoce, dáme... Určitě, je to takhle, ono to není pro veřejnost, ale vlastně my to natočíme jako takový dárek k Vánocům pro naše fanoušky. To už bude asi 5. nebo dokonce 6. koleda, 6. aranžmá, kde my třeba zpíváme Tichou noc, a to je vlastně takový 6/8, taková afro, jako ta... Takže k tomu jsou ty bubny. No, je to prostě speciální bubenicko, tady vlastně vánoční aranžmá, takže potom pozveme posluchače na náš Facebook nebo na webové stránky a tam nebo na YouTube se to dá jako vyhledat. Určitě. Tak se podívejte. Já myslím, že těch typů, co můžete navštívit, co můžete slyšet a zažít, je určitě hodně. Miloši, díky moc, že jsi nás navštívil, že jste přišel podívat na snídani. Já děkuji za pozvání. S chutí se do něčeho pust a něco si ochutnej. Těším se tady na ten mrkový dort, takže loučím se. Děkuji, Patriku, děkuji. Naschledanou.